Opona jde nahoru, 3, 2, 1. Jak se ti to líbí vlastně? Co? Ta hra. Navrhuju, abyste tam pár věcí změnil. No několik mých kolegů už se tam poznalo. Můžu s tebou mluvit? Kateřino, ještě máme práci, za pár hodin budu doma. Dneska je poslední den castingu. Za 2 týdny jsme nenašli vhodnou herečku. Karolino, mluvte publiku. Až skončí tady ten divadelní sen, tak budeme taky muset asi z něčeho žít. Nechaj na mě vyplatit! Vždycky může být ještě hůř, ne?